Zákon příčiny a následku, tedy zákon karmy, je nekompromisní. Následky špatné karmy lze ale mírnit omluvou, dobročinností a duchovní praxí. O karmě lze uvažovat jako o vzdělávání duše. Karmu mají i mistři. O tom dva příběhy ze života Svámího Satyanandy. Ten se u svého učitele věnoval ryze praktickým věcem. Jednou toho měl dost. Odešel do hor k osaměle žijícímu jogínovi. Ten ho odmítl. Řekl mu, že duchovního pokroku dosáhne leda tam, odkud k němu přišel. Druhá příhoda se stala mnohem později. Svámí Satyananda byl v té době uznávaný učitel a vyučoval jógu v Austrálii. Tam utrpěl vážný úraz při autonehodě. Díky tomu pochopil, že jeho životní úkol je pomáhat nejchudším krajanům. Vrátil se do Indie. Jeho nové centrum tam dodneška nabízí vesničanům vzdělání, zdravotní péči i nástroje a prostředky k obživě. Jak využívat karmu k duchovnímu rozvoji? Předně je třeba si ujasnit, jaký má člověk životní úkol, jaké je jeho poslání. Tři vyplývají ze situace, nadání, schopností a možností. Myšlenka z Bhagavad Gita říká, je lépe konat nedokonalé vlastní povinnosti, než konat dokonalé povinnosti jiných. Na práci je třeba se soustředit. Soustředění lze podobně jako svaly posilovat. Co se odměn a výsledků týče, na těch není karmajogin závislý. Nikdo ho proto nemůže zastrašit, podplatit nebo ho získat lichotkami. Ještě poznámka. Z odborného hlediska i z hlediska zákona karmy dávají organizace anonymní alkoholici a jí podobné smysl. Pomoc druhým i pomoc sobě spolu souvisejí. Klaním se tomu nejvyššímu ve vás, co je i ve mně, co máme společného.